Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa. Ano, dneska tady není naše milostný intro, ale nebudeme nic hrát. Chci jenom sdělit, že proč nebyly dlouho videa. No, protože neměl jsem moc čas, musím se ještě připravovat na tu školu, takže teďka moc videa nebudou. Ale nemusíte se bát, protože zítra vám slíbím, že bude takový speciál a bude to budou tam 2 videa. Jedno bude natáčet kámoš, takže se nedivte, že to tam bude hrát trochu jinak než já. A já to budu hrát na mobilu, tam to taky budu natáčet. Pak si to teda přepošlu a dám to na YouTube. Takže se nedivte, proč jsou tam sakra, že si neříkejte, proč jsou tam sakra 2 videa z té série, to je trochu divný. Tak se nedivte, protože najednou bude, na tabletě hraje kámoš, protože on má totiž iPhone a na tom mu to jde líp. Já budu hrát na mobilu, na tom se mi to taky hraje docela dobře, i když se mi hraje líp na tom, jak se to jmenuje, na tabletě prostě. Jo, ještě vám chci říct, že budu představovat různé aplikace a tak dále, ale počkejte, jo, to se nevšimněte, to jsou jenom zprávy. Tak, pardon, tak se prosím nedivte, jako proč nenatáčím, že já se připojuju na školu, vy určitě taky se připojujete na školu. A to je jenom takový prostě ne speciál, ale ještě musím vydat speciál, protože nevím, ale nechce se mi nahrát. Jo, a mám teďka kartu. No to je jedno, a mám 2 účty, takže ale nebudu se vychloubat. No a prostě vydat různý speciály a tak dále, to vám řeknu v jiném díle. No jenom vám chci říct, proč jsem teda natáčel a tak dále, to už jsem vám teda řekl, a že zítra bude takovej menší speciál za ty 3 odběratele. Fakt vám děkuju, jste úžasný. Vím, je to málo. No ale já nejsem žádný ještě youtuber, žádný velký kus stejka, jestli znáte jeho kanál. Jsem začátečník, jak jste si mohli všimnout. Takže si neříkejte, proč nemám tolik videí. No a to by bylo všechno z tohoto videa. Doufám, že se vám videjko aspoň trochu líbilo. A vím, že vy to nesklínete teďka asi večer, protože jak jste si asi všimli, tak je už 23. No takže za chvilku bude ráno, tak já už to radši ukončím. Rychle to teda vydám a půjdu spát. Jo, ještě tohle vám udělám, když tak budeme dílet, co to je. To si nevšimujte prostě. No a já se prostě loučím a čus, bambus, lidi.